Čau! Takže, tak se obavy, hrozně se nudíme a takže se budeme malovat poslepu. Sestřenice se budeme malovat poslepu, ano. Máme připravený šátek a nějaký malování, budeme to navzájem. Takže... Bude prdoty. Začíná mě malovat Terka. Já kačenku. Michael Jackson. Víc? No, víc už to nejde. Tak to chceš. První. Korektor. Super. Je to můj. Ten je takový. Popsal. Ještě vychádalo opakuju. Ježiš, právě to nechtěl. Víš, to asi není tam. Helika si to dala. Je to tebe jo. Chceš to noc? Fuj. Pojďem. No, tak. Pudra? Chceš ještě teček? No, Počkej. ten takový ten fungovatý. Ten Seashine, ne? To je Ne. ten pudr. Jo. Jo. Takový to kolečko. Kolečko od Miss Sporty, nebo No. to? To je dobrý. Já jsem vzala to druhý. Tady je zrcátko. Jo. Tady oči trochu děláme. Pojď blíž. Pojď blíž, já mě... Pojď blíž. Pojď blíž, dej. To já se to čurá. Kačka je to na krk. No, Já se to čurá. dobrý. No, tak. Teď mi podej linky. Teď si zabiju. Máš to už je dost to. Jo, šlo to, ne? Podrž mě. Hej, ale opatrně, jo? Jo, to je to trochu mačení. Co? Je to na mačení. Takže Dobrý? zodáček. Ne. Chytaš. Nebo ne. Počkej. Jo, to je v pohodě. Jak jsem dousla. Co dál? Snínek. Jaký? To je ne. Fialový nebo Je zelený? to jedno, jaký chceš. Si vyber. Tak ty fialový. Tady je to. Už. To je ten stín. Jo. A znova. Ježiš, pojďme to. Druhou. Pojď, ty brečíš. Prosím, Ty dej. se zabiješ. Ne, prosím. Ty máš hadr na No to neučne. To nejde. Tak, dál. Co dál? Kářenko. A ten... Co? Kářenko. Jo. To je ten čtverhranný. Já jsem lochtivá. Vrať se. Počkej, takhle to je. Ještě. Tak. No. Potřebuju... To si ještě vybereš. Co
Co ještě? Tuška. Jo, Časenka les. tušku. Počkej, no. Nebo takovou tu. Nevím. Promiň. Máme ty zarostlý obočí. Tak a teď chci takový to česátko. Na to. Ty pročižeš obočí. No tam kde? Mhm. Tak co ještě? No, Časenku. ten lásk. No super. Jo, časenku. A jako hnědou nebo Já nevím, oranžovou? jako mi dej prostě. Nepíchy, moc to neté. Co je? Až jak to nemáš, tady máš obočí. Cože? Jo. Ježiš, promiň. Ty máš oči. Já nevím. Ty máš oči. Jako to byl nos. No super. To se pokříš smíchy. Jestli to je prostě ještě? Ne, dobrý. Vrátím to. A chci to, teďka chci lásk. Super. No super. To je ještě dobrý, chci vidět mě. Jak to krásně vypravuje. Tak se jde. Už to je v prděli. To mám na zubech. No. Můžu? Já se bojím. Co si děláš srandu? No, tak jako úspěch. Teresko, úspěch. Prdel, co tam černé hlasem? Já prdel, to je odlukáš to prděný. Ježiš, to si děláš srandu. Víš, co si potom udělala? S tou tuškou a s těma s tou řasenkou, tu řasenkou si takhle. A takhle si to představím. Tady úplně. A sářínku máš dobrou. Jo? Dobře, dobře. To máš tady. Tak mi na to foukej. Aby to babi neměla na to. Když taky to zítra umyjem, ne? Ještě tam dáme nějaký to, jak no, počkej, tak dáme před tebe nějaký ten, nevím něco. Tak mi dej to utěrku. Dobře. To smrdí. Tam taky něco. Ne. Ne, to umyjem. Už je to stejně čistý. Tak tohle to je čistý. Jenom to s ním utírala ty police. Ne, prosím tě, z druhé strany. Dobrý. Nechvrdí to. A ti to zavážu? No, dobrý. Takže od toho mi zpátky teda růžový. Karakter? Ano, jo, karakter. No. Ne, to je dobře. No, už ne. Já si pohrát. Nesmíš, ale... Tak, teď mi to rozmaš. Jo, jasně. Pojď sem. Počkej, já to opatrně. Aj. Tak. Vykon to růžový. Pudr. Pudr teda. To tak posadek.
venky. Tak jo. Drž mi to, jo? Kde to je? Tady to máš, už je to otevřené. Já jsem tady nevypínul oko. Máš prdel. Bude to divoká. Co? Bude divoká. Já nevím, kde to je. No, tak teďka mi dej tvářenku. Vářenku, jsi taky snažíš si rosenku nebo něco? Ne, to od šísek. Víš co? Dobře. Kde to je, to je. To seš. Druhou. Tak, teď co? Co tam mám? Oční stíny. Jaký? Fialový. A když jak mi přines tu utěrku, jo? A to černý? Jo. Co teď? Co tam máš? Rastenku. Jo, chceš oči, co? Tak řasenku. To je tuška. Jo. Ty vole. Chceš, tak. Myslím, že jsem jako nechtěl strčila do nosu. Jo, vím. Potom jsem to ucítila, jak je tam ta díra. To česátko. To je česátko. Já budu kosmetička. A teďka. Co tam je? Řasenku. Tu oranžovou. To je nejde stejt. To si děláš prd. Děláš? Jo. A dej mi to nahoře. No, promiň. No, dobré. A ty tam vás. Teď se mi strčila do nosu ty. Chceš náhodou třeba... To už je všechno, co? No. Takže já si strčila. Jo. No tvůj. Ale tam budu jít do toho. Ještě mi tam dej. Sám. Ne, já to nedám do nosu. Dobrý. Tak co můžu? Počkej, ještě ne. Ty se tam podívej do toho. Můžeš? To postaráš. Mám to lepší. Tak čau. Ne. To nebudeme dávat, já to ne. Budem. To je jedno. Čau.